Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A dnes jsem byla opravdu urgovaná. Urgovaná předat určitou zprávu. A hodně zajímavé pocity jsem přitom měla, protože na jednu stranu se tam míchalo pocit zrušení, adrenalinu, a dále se tam míchaly pocity jakoby nejistota, ale i jakoby bolest. A právě na tuto zprávu se dnes koukneme. Tohle poselství bude rezonovat, nebo bude pro určitou skupinu z vás. A takže berte v potaz, jestli tato zpráva, jak ji vnímáte, když ji uslyšíte, a jak to s vámi rezonuje, co se děje uvnitř vás, jen tak dokážete opravdu odhadnout, jestli to poselství je mířeno právě pro vás. Tak. O čem byla tato urgence? Čtyřka pohárů, královna pentaklů, blázen, rytíř pohárů, císařovna, trojka holí, velekněžka, šestka pohárů, esovolí, osmička pentaklů, král pentaklů a devítka pohárů. Spodní balíčková karta je pětka pohárů. Tak, hodně zajímavé, protože zatím ty energie, které jsem cítila, vidím v těchto kartách. Tak podíváme se na to. Tak o čem tento výklad je? A já cítím tohle. Váš život jako by se nikam nepohyboval. Jako kdyby všechno, na čem jste tady pracovali, nebo o čem jste přemýšleli, jako byste neviděli v tom fyzickém světě. Je to právě ten pocit, já vím, že se něco blíží, protože ve vás se opravdu míchá to blázen a velekněžka. Vy vnitřně cítíte vzrušení. Vy vnitřně cítíte, že se něco blíží. Vy to víte. Ale zároveň je to takové zvláštní. Je to jako kdybyste seděli, tak jako já teď, a cítili vzrušení, něco přijde. A já jsem vzrušený, já se docela i na to těším. Ale je to jako kdybyste se kolem sebe koukali a stále čekali, seděli v té židli a stále tento pocit narůstal, ale nic, ale opravdu nic okolo vás se neděje, nic se nemění. Všechno naopak stagnuje. A vy si říkáte, nebo budete si říkat, odkud tento pocit vychází? Na co je to? Co je ta věc, na kterou se já tak těším, ale nevidím ji přicházet?
Vás tady čeká důležitý bod, důležitá etapa vašeho života. Já bych to nazvala klid před bouří. Protože to, co se teď děje, je opravdu klid, který jakoby nikam se nepohybuje, ale i přesto stále něco visí ve vzduchu. To, co já tady vnímám, že ten takový ten průlomový a zlomový okamžik se bude hodně odehrávat. A ve vašem životě pro jediný důvod, protože tahle poklidná fáze, ve kterém vy jste jakoby nenaplnění, necítím se úplně, že jsem na správném místě, ale cítím ten pocit zrušení, je energetická příprava. Já se to budu snažit co nejvíce vysvětlit, jak ji nejlépe dovedu. Ale vy něco manifestujete. Vy víte, že ten pocit zrušení a takových jako taková zajímavá prostě energie, já to nedokážu popsat, protože tohle jsem přesně ráno cítila já, když jsem dostala jakoby signál, musíš jakoby předat tuhle zprávu. Vy se nacházíte opravdu v jakési fázi energetické přípravy, to znamená dorovnávání, protože, já teď vysvětlím, vy cítíte, že se něco blíží, že něco přichází do vašeho života, kdy vám opravdu vyskočí vám tlak a zvedne se vám adrenalin. Protože ten blázen představuje průlom něčeho, co ještě nevidíte. A tady dochází k určité manifestaci, na kterou jste už dávno zapomněli, protože co jste viděli kolem sebe je v podstatě nic se v mém životě nemění. V podstatě je to možná ještě horší, než to bylo. V podstatě ano, zvykám si na to, co je teď. Zvykám si, jakoby, že pořád zůstanu na jednom místě, že pořád jakoby nedojdu k určité věci nebo k určitému výsledku. Zvykám se prostě na to. Zvykám si, že to, co mi bylo tady slíbeno z okolních jakoby vlivů, se mi nebude dít. Protože je to, jako kdyby tady byl třetí vliv. Jak říkám, může to být okolí, může to být i, řekněme, že koukáte na ezoteriku, že koukáte na výklady karet a bylo vám něco slíbeno. A pořád se to k vám nedostávalo a vy jste byli původně velmi nadšení, protože možná vám bylo slíbeno, řekněme, lepší kariérní postup, nebo že konečně potkáte lásku, nebo že se cokoliv ve vašem životě výrazně promění. A co se tady děje, je, že se vám to nenaplnilo. Ještě stále se vám to nenaplnilo. A vy jste ve fázi, dobře, já si na to zvyknu. Mělo by mi být slíbeno, řekněme, lepší kariérní progres. Mělo by mít slíbeno, že se budu mít finančně lépe. A bylo mi slíbeno, že potkám lásku nebo cokoliv. A ono, vy jste čekali v té židli, kdy to přijde. A zjistili jste jednu zásadní věc. Ono nic v podstatě nepřichází. Nic se mi nenaplnilo. Ani peníze, ani finance, ani kariéra, ani láska. A ještě se cítím mizerně. V téhle fázi můžete být. Co se děje? Jak říkám, je to klid před bouří. To znamená, vy a tyto věci, které jste tolik chtěli, aby se naplnily. A tak oni jsou na cestě. A ten klid před bouří, proč se ty věci kolem vás jakoby nehýbou vůbec, nebo se úplně zastavily a vy cítíte tuto energii, je, jak jsem říkala, energetická příprava. Protože to, co vám patří, vy musíte naladit na stejnou energetickou vibraci. Já nevím, já to nedokážu prostě popsat, ale tohle je jakoby příprava, fajn. Beru, co je. Beru, co je kolem mě a chápu, že tráva není zelenější někde u sousedů nebo někde, řekněme, v mé konkurenci nebo někde jinde. Já přijímám, co je. A stejně cítíte velké nadšení nebo brzy budete cítit velké vzrušení. A vy si řeknete,
odkud to je, na co se já tak těším. A co je ještě zajímavé, je, že já vidím i mnoho lidí, a kteří začnou být neskutečně nervózní, jako byste čekali, jako byste neustále vyhlíželi z okna, nebo se neustále jakoby procházeli po bytě a jakoby čekali významnou návštěvu, nebo nějaký dopis, nebo něco takového, nebo čekáte jakoby na zásilku. Je to přesně taková energie. A vy přesto víte, že vyhlížíte z okna, ale nikdo nepřijede. S nikým nic není domluvené. Vy víte, že nemusíte čekat jakoby u okna nebo nevyhlížíte nikoho, protože jakoby nic dneska nemáte dostat. Nic, nic. A tohle bude trošku jakoby zmatečná fáze. Ale ten pocit bude takový, jakoby jste na něco čekali. Nejenom, že budete hodně nervózní, ale budete mít pocit, že se jakoby máte na něco těšit. Jak říkám, je to jako kdyby vám nic nemělo přijít a vy čekali balík u dveří nebo vyhlíželi pošťáka. Taková zvláštní energie to je. A co se tady bude dít? Že v této fázi vy jste připravováni. Klid před bouří, klid před velkým průlomem ve vašem životě. To, co vy ucítíte, tu nervozitu a to, co vy ucítíte v pozici, jakoby těším se na něco, ale nic v mém životě jakoby nenasvědčuje tomu, že bych se měl mít lépe, že bych měl něco poznat, nebo co mi bylo slíbeno, nic tomu nenasvědčuje. Ale to, co já tady vidím, je, že to je opravdu velký opak. Protože vy máte, řekněme, něco se sebou tady vyrovnat. Vy máte si teď ještě urovnávat priority, urovnávat si hodnoty, urovnávat si určité věci. Jaké to je být v komplexním zpomalení? Jaké to je, když se nic nehýbe? Jaké to je, když nic se ke mně nedostává, i když vím, že to ke mně patří? Jakoby je to vaše nějaká spirituální zkouška. A jakmile vy se toho úplně pustíte a řeknete si, fajn, já přijímám, že řekněme, nebudu úspěšný, fajn, já přijímám, že třeba tento rok nepotkám nic, nebo že se mi nic ve mém životě nezlepší. Vy se dostanete do úrovně totálního přijímání. Totálního přijímání. A pak to přijde. A pak přijde ten průlom. Protože ten veselec ukazuje na opravdu život měnící události, které vás můžou zpočátku, jak říkám, je to jakoby něco k vám přicházelo, co vám zvedne opravdu adrenalin, zvýší krevní tlak a vy budete horko těžko jakoby uvažovat, jakoby co se děje, protože na tuto situaci nebudete úplně připraveni. Ale je to přesně to, jakoby jsem opravdu vzrušený, jsem nadšený, ale teď se s tím jakoby neumím poradit nebo musím hodně jakoby krotit ty energie. A jak říkám, to, co já tady u vás cítím, je, že mnohým se tady nedostávalo, co jim bylo slíbeno. Dokonce i z ezoteriky. Někdo vám mohl vyvěštět, nebo i já. Je to, jako by vám někdo řekl, a budeš se mít prostě finančně lépe, nebo poznáš teď jakoby nějakou lásku a vy zůstali jako s prázdnýma rukama. Kde jsou ty peníze? Kde je ta láska? Kde je to zlepšení? Nikde nic. Ale jak říkám, tady budete hodně skutečně překvapení, protože jakmile a ten klid ve vás začne sílit a vy vlastně budete přijímat tady tyto věci, tak ten blázen s tou velekněžkou prostě začne jakoby být více intenzivnější každým božím dnem a vy budete cítit, jak jste nervózní. Protože jak říkám, v momentě, kdy ten blázen vstoupí do této etapy vašeho života, jsou to život měnící věci, které úplně mění životní styl, ale i způsob života, způsob, jakým jsme žili, dokáže opravdu převrátit mnoho věcí. Mnoho těch věcí. Připravte se opravdu na velmi náročné, pohyblivé a stresující situace s tím spojené. Ale jak říkám, já to tady vnímám velmi, velmi pozitivně. Než blázen udeří, jedno varování tady přestoje. Vy, než blázen nastoupí a udělá ten průlom. Já bych vás tady chtěla upozornit na jednu věc. A to je to, že vám před bláznem někdo ublíží. Jakoby vám někdo měl zasadit kudlu do zad.
nebo jako by vás měl opravdu zklamat, zradit, ponížit, nebo něco v tomhle smyslu. Protože právě já v tom cítím tu bolest. Tam se mísí ty energie. Než blázen udeří, někdo vás tady hodně zklame, zradí, vrazí kudlu do zad, poníží cokoliv. Bude to takový ten pocit, wow, tak tohle prostě jako zabolelo, nebo wow, tak tohle jako by na mě bylo moc. Reakce bude opravdu určovat, jaký reakce bude určovat toho blázna. Ať vám kdokoliv před tím, než blázen vstoupí do vašeho života a kompletně změní vám život, ať vám kdokoliv ublíží, ať vás kdokoliv poníží, ať vám kdokoliv zasadí, řekněme, velice nepříjemnou zkušenost, a nereagujte. Já vím, že tohle bude hodně těžké, ale snažte se opravdu nereagovat. A jděte dál. Přijměte, zpracujte, řekněme, to zklamání nebo tu bolest. Ale jak říkám, nereagujte a běžte dál. Protože ten blázen je o tom konec tohodle všeho. To znamená, že já ti tak převrátím ten život, že už jakoby tak tě odkloním úplně od té cesty, že už nikdy, nebo už nedovolím, ten blázen je tady jakoby váš ochránce, jakoby novým průkopníkem. Já ti tak přehodím tu cestu, nebo tak tě odkloním od těchto energií, že ty už nebudeš, a řekněme, nikdy, abys byla druhá volba. Ty nikdy nebudeš, řekněme, přihlížen. A jak říkám, je to jako kdyby vás tady mnohé ty energie zkoušely v tom načasování. A ten blázen tady vlastně jakoby hodil bombu a vlastně úplně změnil direkci, směry, ale jakoby vás hodně odklonil od tohohle způsobu života, který vás prostě už dlouho nenaplňuje, nebo kde se cítíte, že nejste slyšeni, nejste viděni, nejste hodnoceni, nejste respektováni, nejste milováni. Všechno je to o tom, že tady jste v této fázi tyto věci neměli. Nebyli jste dobře hodnoceni, nebyli jste dostatečně respektováni, nebyli jste dostatečně slyšeni ani viděni, nebo nebyli jste důležití. Já vím, že je to tvrdé, ale jak říkám, takhle vás teď svět vnímal nějakou dobu. Nejsi důležitý, nemusím tě respektovat a nejsi pro mě hodnotný a nechci tě příliš poslouchat a nevidím tě v tom pravém světle. Nebo nejednám podle toho, kdo skutečně jsi a jak bys to zasloužil. A jak říkám, pár krůčků, než blázen přijde do vašeho života, jistá osoba vám zasadí jakoby poslední lekce. To znamená, že tahle osoba vám opravdu může způsobit velkou bolest, ponížení nebo zklamání. Ale je to jakoby poslední kapka. Poslední kapka. Vaše reakce by měla být opravdu, víš co, já to prostě nechám tak. Protože ta etapa života, do které vy vstupujete, právě ten blázen, říká už nikdy více. Už nikdy více, aby si byl nebo byla v této pozici. Nečinnosti, nehodnoty, nerespektu, nebo aby někdo překračoval tebe. Takže vám ten blázen může dát opravdu takovou příležitost do vašeho života, kdy změní se tady určité pravidla, určité role. A vy budete budovat díky této příležitosti, vy budete budovat nové hodnoty. A vlastně je to, jako by vám byla daná opravdu silná ochrana, silný status, nebo něco v tom smyslu, kdy jakoby osud už je vyčerpaný. Osud je opravdu už vyčerpaný, jak dlouho tyto věci ve vašem životě trvají. A vy tady máte ten průlom. To znamená, ještě musíte vydržet jednu poslední zkoušku. A za tím bláznem je to druhá půlka života. Jak říkám, doteď, ať je to jakýkoliv, jakákoliv věková kategorie nebo skupina, vy jste žili v jedné půlce života tímhle způsobem života.
jak jsem popisovala. V té druhé půlce života se tady role vyměňují, pozice se tady vyměňují, síla se tady vyměňuje. Teď budete na vrcholu v kontrole, v pozici vy. Takže, jak říkám, tohle je druhá půlka života, která pro vás znamená, konečně ty věci zapadají tam, kde mají. Finančně, materiálně, romanticky, umělecky a podobně. Takže buďte opravdu připraveni na tenhle, na tuhle masivní změnu ve vašem životě. A já nechci být opravdu přehnaně pozitivní, ale pro tuhle skupinu z vás, když to tady takhle vidím, vy si to zasloužíte, protože takhle vedete celý váš život. Celý váš život je to jenom jakoby čekám, kdy se ke mně začne někdo chovat správně, čekám, až mě ti další budou, nebo ti ostatní budou respektovat, vážit si mě, brát mě seriózně, nebo kdy někdo ocení, co já tady pro někoho dělám. To se vám v první půlce života opravdu nedělo. Takže jste tady mohli potkávat nejenom že finanční ztráty a tvrdou práci, ale i velmi zvláštní vztahy, kdy jakoby ti ostatní byli vždycky nějakým způsobem nad vámi a vy nebyli tolik důležití. Ten blázen to tady přichází změnit. Ten blázen to tady v podstatě přichází změnit. Dost bylo dost. A tady máš ještě nějakou poslední lekci a vlastně ty ucítíš, že ti to je prostě jedno. Proto ta reakce má být opravdu úplně neutrální. I když to jakoby zabolí, ale má být neutrální. Protože ta druhá půlka života je, jako byste přebírali nějaké žezlo a s někým si měnili role. To znamená, že ty lidi, které jste potkávali nebo cokoliv jste zažívali, jako by si s vámi měnili pozici. No ty máš teď jakoby to žezlo, teď jsi v pozici moci ty, užij si to. Já jsem tady byl jakoby hodně dlouho, teď tady máš to žezlo, tady máš moc a vládni, jak nejlépe dovedeš. Užij si tu pozici a vy předáváte, řekněme, nějakou zástěru. A tito lidé se s vámi prostě mění pozice. Takže uvidíte masivní jakoby vyměnění roli. Kdy ti lidé, nebo tahle skupina, která vlastně jakoby nebyla viděna, nebyla slyšena, najednou přichází do popředí a mohou si užívat určité věci v tom životě. A kdy si to právem zaslouží. A ti lidé, kteří tady byli v pozici moci a vlastně nedokázali docenit ty okolo sebe a chovali se tady určitým způsobem, teď tito lidé zažijí, jaký je to pocit. To znamená, že co tady vlastně přichází, je i vzájemné pochopení. Kdy ten jeden člověk díky této masivní proměně a výměně rolí dokáže jakoby asi obout boty toho druhého a zjistit, jaké to je. A tam já vidím velkou spirituální lekci, jakoby znám teďka každý aspekt života. A to je na tomto nejvíc hluboké a nejvíce důležité. Ta výměna rolí, jakoby pochopit, jaké to je být v botách někoho druhého. Nebo jaké to je, řekněme, zažít si nějakou zkušenost, ohledně které jsem tolik nevěnoval pozornost, nebo respekt, nebo úctu. A teď jsem v situaci. Teď jsem ve stejné situaci, jako ti ostatní. A já teď už chápu, teď mě to více hází do té pokory. Teď mě to více hází do té energie. Wow, jak je život hodně proměnlivý. Ale jak je život opravdu ve své podstatě spravedlivý. Takže jak říkám, buďte připraveni na velké masivní střídání rolí. A jak říkám, těm lidem, kterým se dařilo a vždycky opravdu dosáhli všeho, nebo mají pocit, že byli úspěšní, tak se budou vlastně předávat role s těmi méně úspěšnými. Ty role s méně viděnými, ty role s méně nebo vícero, řekněme, talentovanými lidmi, na tom vůbec nezáleží, ale ty role se mění. Je to jako kdyby se štěstí rozhodlo a říct si, hele, víš co, už jsem u tebe příliš dlouho, proč si to neprohodit, ať je to férové.
A jak říkám, tahle druhá půlka života, nebo co bude startovat blázen, vlastně povede opravdu k jakémusi naplnění. Protože když se podívám na první kartu, je to jakoby, není to prostě ono. Necítím, že jsem spokojený. Necítím, že je to prostě tak, jak by to mělo být. A podívejte se na tu vaši finální kartu, devítka pohárů. Jsem rád, kde jsem. Jsem rád za této příležitosti. Jsem v pokoře. Daří se mi. Štěstí mi přeje. A jsem vlastně ten nejvíce spokojený člověk, kterým můžu být. Takže podívejte se na ten markantní rozdíl mezi tímto a mezi tímto. Což je opravdu úžasné. Užijte si to. A až přijde ten okamžik, pamatujte, nekoukejte se dozadu. Přijměte, co je. A užívejte si ty příležitosti, které vám tady a blázen připraví. Je to jakoby nový start. Ne, začneš úplně jinak. Já ti dám všechny nástroje, ale jak říkám, tohle se už prostě opakovat nebude. A já vám to neskutečně přeju. Zasloužíte si to.